V tomto videu se podíváme na slovní zadání zaměřené na procvičování mnohočlenů a pojďme se podívat na první úlohu. Máme vypočítat, kolik centimetrů měří obvod trojúhelníku, když víme, že první strana měří x, druhá je o 3 cm delší než první strana a délka třetí strany je dvojnásobkem první strany zmenšený o 2 cm. Vypadá to hrozně, ale zase tak hrozné to není. A pojďme si udělat zápis. První strana. První strana měří x centimetrů. Druhá strana, co o ní víme? Víme, že je o 3 cm delší než ta první strana. No a jestliže první strana měří x, tak druhá strana bude x plus ty 3 cm. No a konečně třetí strana. Třetí strana je dvojnásobkem první strany, to znamená dvakrát x, neboli 2x, zmenšený o 2, takže ještě minus 2 cm. No a my víme, že obvod se vypočítá jako první strana plus druhá strana plus třetí strana. No tak jenom dosadíme do vzorečku. Napíši sem, první strana je x, plus druhá strana je x plus 3. No a třetí strana je 2x minus 2. Dvojnásobek, že jo, x zmenšený o 2. Teď odstraníme závorky. Budeme mít tedy x plus 3 plus 2. X minus 2. Kolik máme x? 1, 2 a tady 2, takže 4x. A kolik máme obyčejných čísel? Plus 3 a minus 2, to je plus 1. Tohle je výsledek. My nedostaneme nějaké konkrétní číslo, tak jak jste zvyklí, ne, že by prostě vyšlo třeba, já nevím, 21. No tak teď bohužel, teď je výsledek 4x plus 1. Je to tedy ve tvaru tedy mnohočlen. Podobná úloha máme zjistit následující. K součtu m a 5n přičti trojnásobek m zmenšený o dvojnásobek n. Takže stačí si to zapsat. Máme teda nějaký součet m plus 5n, takže zapíšu si, to je tato část. A teď máme přičíst. Slovo přičti, jo, plus. A teď co? Trojnásobek m. No trojnásobek m zapíšu jako 3m, neboli 3x m, to krát se tam nepíše, ale je tam. Takže to je trojnásobek m zmenšený. Zmenšený, takže píšeme znamenko mínus, o co? O dvojnásobek n. No tak dvojnásobek n zapíšu jako 2n. No a teď už zase stačí sečíst to, co sečíst lze. Budu tedy sčítat m a 3m a to je dohromady 4m. Tady si můžu představit jedničku, jo? Připomínám. Kdo neví, ať se podívá na předcházející videa. No a dále tady máme písmenko n a tady taky písmenko n plus 5n minus 2n, nezapomínejte na ten minus, minus 2n je celkem plus 3n a toto je zase finální, konečný, správný výsledek. Takže tímto způsobem. Děkuju a z mojí strany je to všechno. Mějte se.